Ahoj! Zdravím vás u dalšího videa magazínu Hopsej. Jak víte, milujeme novinky, ať už všechno, co hopsá, anebo elektromobilitu. A dneska budeme u elektromobility. Vyzkoušíme tady něco o Segway. Když se řekne Segway, tak si každý z vás asi představí velkou obludu se dvěma kolama, na který se prohání turisti po Praze. Ne, my tady máme takovýhohle sympatiáka, malinkatýho. Jmenuje se to Segway Drift. A vy dneska uvidíte moje první metry, první minuty na tom, tak mi držte palce, snad to půjde. Tak, mělo by to být podobný jako hoverboard. Ještě se s tím musím vidět? Já nevím, to je lepší. Už jsme tam, dobrý, nevím, co jsem dělal špatně, ale máme to zapnutý. Takže máte na každý noze vlastně jeden hoverboard, jakoby, který teda díky tomu malinkatému kolečku reaguje strašně rychle. Jestli jste se koukali na nějaký videa, jak to vypadá, když se to umí, tak je to něco úplně jiného, než co teď předvádím, ale vězte, že právě probíhá moje kalibrace. Na základě tohohle videa si to asi nikdo nekoupí, ale dejte mi 5 hodin na trénink a budu na tom tančit. Možná. S vlky. Člověk na to přijde, musíte si... Mozek si musí zvyknout na to, jak rychle to reaguje. A že hlavně ty nohy mají tendenci se třeba i rozjíždět. Musíme dát sobě zase. Vzhledem k tomu malinkému kolečku je i cítit vlastně každý ten kamínek tady, což samozřejmě na hoverboardu s většíma kolama není tolik cítit. Hele, já už se začínám cítit dobře. A proč jim tady přejedu nějaký dítě. Wow. Pohodička. Wow. Jakmile to trošku přeženete, tak to začne pípat a dělat ty. Hele, tak mě napadá, šlo by jet po jedný? Ty vole, triček! Dobrý, ne? Hej, vidíte, že opravdu kor u mě začátečník, je to problém, každá drobná díra. Tak počkej, ještě jednou triček, jo? Čekej na mě! Musím říct, že jak jsem v křeči, tak už mě bolej chodidla. Což je samozřejmě o tom stejně, jako když člověk poprvé vyzkouší jakýkoliv jiný sport, tak prostě je v tom víc v křeči a používá svaly, který by jinak nepotřeboval. A teď vám ukážu Vanda Move trick. Pojďme si Segway Drift ukázat ještě trošku víc zblízka. Tak, když to zvednu, vidíme relativně malý kolečko, takže opravdu je to určeno na dokonalý povrch, krásný beton, asfalt, určitě ne nějaký kamínky. Možná vyzkoušíme za chvilku kočičí hlavy, jak to na tom půjde, jo, ale k tomu to prostě opravdu není určeno. Co je dobrý, že vlastně celý ten vršek je krásně pogumovaný, takže i když se mi nepovede tam šlápnout úplně dokonale, tak pořád ta noha tam dobře drží, aspoň v těchto botách teda. Tady po straně nabíjení, zapínání, vypínání. Když na tom delší dobu nejedete, tak se to hodí samo do úsporného režimu. Tady nějaký okrasný světýlka, to by samozřejmě v dnešní době už bez blikaček nešlo, že jo? No a to je asi to hlavní, jako je to relativně těžký, přiznám se, že nemám nastudováno, kolik přesně to váží, takže to najdete určitě na hopsej.cz v popisku. Tak pojďme vyzkoušet, co Segway Drift bude říkat na trošku prašnější cestu a ne dokonalý asfalt. Tak stoupneme dokonale. No tak, jelikož předtím ten asfalt taky nebyl úplně jako nejdokonalejší, tak tady necítím prakticky žádný rozdíl. To frčí úplně stejně. Tohle je pohodička. Pojďme vyzkoušet kočičí hlavy. Tak dámy a pánové, na náplavce to jde jedině v pruhu pro cyklisty. Protože jakmile si jedete mimo, tak už to rozhodně není legrace. Dobrý, ne, já tam dojedu. No tak,
drobnější kostky to zvládne, ale připadám si. Dobře, ne, tohle by nešlo. Tak já myslím, že je čas na závěrečné zhodnocení. Jak jsme viděli nahoře, je to ideální opravdu na lepší povrch. Kvalitní beton, kvalitní asfalt. Tam si užijete spoustu zábavy. Co se týče ještě parametrů, který vám dlužím, 12 km v hodině, každá brusle má 3,5 kg. Ujede to nějakých 45 minut. Rozhodně doporučuji na zábavu, anebo když chcete působit jako vandal, ne vandal, vandam. Já se s váma loučím, jdu do Davids, odebírejte náš kanál, lajkujte, čau, za chvilku jsem doma.